Nazdar lidi, Jarka Broky a krásný den z Chicaga. Dnes první den. Já jdu sama. Sama jsem se vypravila do města, protože kluci museli do práce. Jo? A já toho využiju, protože chci dneska natočit moc timelapsů, abyste se měli taky na co koukat. A vůbec to tady neznám. Tak to jsem zvědavá, jak tahle ta první vycházka dopadne. Jdu na to! To vypadá, přátelé, že se vůbec neztratím, jo? Protože tady v Chicagu je to prostě tak přehledný, jo? Že to snad ani není možný. A navíc s dnešní technikou, s těma GPS navigacema, jako nelze se ztratit. Ale je to tady logický prostě. Všechno to značení a ty linky tak je postavený na logice a to je senzační. Jo? Já se vůbec nedivím těm Američanům, že u nás třeba bloudějí, jo? Protože oni jsou na to zvyklí. Prostě je to takhle, nebo je to takhle. Jo? A všechny, třeba ten autobus, co jsem s ním jela, tak ten vlastně jede pořád rovně po jedné ulici a dojede vlastně až na tohle ten Belmont, na tohle ten přestup. Jo. Jako, začíná se mi to líbit, ale škoda, že se nestratím. Dobře, já jsem rád, že se nestratím. This is Harold Washington Library, State in Van Buren. Transfer to Red and Blue Line trains at Harold Washington Library.
Tak první, co je teďkon, takže hledám Martinovu kešku, jo. Musím se dostat na Millennium Plaza. A jelikož mám tady navigaci, takže to bude velice dobře. Martin, když tady byl před 2 rokama, tak tady nechal kešku. A já ji mám vyzvednout, doplnit a zase vrátit zpátky. A mám to taky samozřejmě natočit, jo, tak to bych nebyla já, abych to nenatáčela tady. Hele, takže musíme tam 50 metrů ještě a doprava. Absolutně správně, ulice je Monroe. Monroe, to je tamhle. To už není daleko. Zapnu navigaci. Martine, keška bude vyzvednutá. Marťas, jsem tady 2 minuty od toho, jo? 2 minuty od toho a jdu správně. Hele, podle toho vyprávění, co jsi mi říkal, tak tam byla nějaká zítka a bylo to za nějakou zítkou. Čekej. Jo, ale jdu dobře. A to si myslím, že tohle, že to je to tady za tím živým plotem, tam je taková nějaká ta. Hele, a za chvilku se budu stáčet doleva. Takže teď to nebudu už vůbec vypínat, jo. Teď už to vůbec nebudu vypínat. Tady je ten nájezd na ten most. Ale já nepůjdu na ten most. Já půjdu jako prostě za tu zeď. Prostě tamhle. Ty vole, Martina, já jsem tady, hele. Já jsem to fakticky našla. Tak teď pod kterým? Že by to bylo tady? Martine, ono to tady je, ty vole. Martine. Doufám, že to není nějaký prezervativ, že jsem se nespletla, ale je to ono. Ale počkej, tak já musím položit kameru a budu rozbalovat. Thank you.
Dice In a čtu. Zdravíme všechny, kdo kešku objevili, tedy jako i mě, Jarku Broky, že jo. Je tu zima. Je tu zima jako psírně. Martine, tak tady teďko zima není, tady je vedro, jo. Jako psírně. Včera jsme byli ve třízvězdičkový michelinský restauraci Alinea. Super! Martine, vracím zpátky. Ještě je tam něco. Ještě je tam nějaký papírek. Jo, tady. To nebudu už rozmotávat. To ať se konkrétně všichni podívají, jo? Tak, dávám k tomu i tu minci. Tady dávám Jarka Broky. A píšu. Ahoj. Keška objevená. Teda objevená. No jasně, objevená. A Jarka Broky. Písněte mi. Písněte další. Nálezci na můj facebook. Facebook. Jarka Broky. Volám Martinovi. Marťas, jsem tady. Keška je nalezená a doplněná, hele. Jo, byla tam, je to všechno doplněný a prosím tě, už to teďko nebudu sundávat. Počkej, já ti akorát odhrnu, už jsem tady, jak by ti odhrnul ten kámen. Dala jsem tam, protože já to natáčím, víš, hele, tady mám kameru. A rovnou to natáčím, takže dala jsem tam svoji vizitku, jo, našla jsem to úplně perfektně, jo, a hele, podívej se, počkej, kameru položím, a kamera furt jede, jo, kameru furt položím, hele, a je to tady, vidíš jí? Vidíš jí? Jo, je tam. Zakryj vám, jo? Je to zatémovaný pořádně, Martine? A já jdu tady odsaď. Támhle totiž čuměli nějaký černoši. A se tady už nechci díl jako motat, jo? Ne, že bych se bál, já se nebajím něčeho. Tak tohleto je Martine úlad, co tady, tyhle. Normálně to je ono. A teď jsem tady já. Na Millennium Plaza. Našel jsem to úplně perfektně podle té GPS, jo. Úplně perfektně. No. Pozdravte Martina taky. Hele, já jsem v Chicagu. ty si myslíš, počkej, vydrž. Takže já už se tady rozloučím na kameru.